Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru 2019. No a dneska si odpočineme od 380 i všech koridorů a projedeme se spěšným vlakem 1784 Krkonoše z Trutnova do Svobody nad Úpou. Opět tady máme po nějaké době hydru, no a dáme si tenhle ten spěšňáček do Svobody nad Úpou. Máme takový pěkný, velikonoční, Řekl bych vlahé velikonoční ráno, protože nám začalo trošku pršet, takže to dneska bude jít v dešti, uvidíme, co bude počasí dělat, zatím je to takový lehkej deštík, žádná tragédie. Každopádně otevřeme dveře, vpustíme lidi do soupravy, máme tady hydru s vozem, na tom není nic moc co řešit a jsme v Trutnově na hlavním nádraží. Doufám, že mám všechno nastavený, jízda to jo, mám automatiku jsem myslel, že mám na 40, dobře, teď už mám na 40. Jinak asi máme všechno v pohodě, můžeme se podívat takhle, no zase ten pohled z druhého stanoviště, to je jedno, takže počkáme radši takhle, než se nám zavřou dveře, no a pak opustíme Trutnov a povalíme do Svobody. Tak, dveře se zavřely a můžeme asi vyrazit, poměrně tak máme nastavený dobře, 50% máme, doufejme, že to nebude moc klouzat, ukáž, no moc se tomu nechce teda. Můžeme tomu trošku pomoct pískem, ale já doufám, že to nějak pojede. Tak, stěrače, když tak kdo by nevěděl, na hydře se zapínají tady, máte tady pravej, střední a levej. Levej je pro nás naprosto irrelevantní, protože tam stejně nekoukáme, takže mám jenom ten pravej a střední. A ještě je docela kumš to sladit tak, aby vám jeli plus minus stejně, protože to vypadá fakt hrozně blbě, když jede každý jinak, ale myslím, že jsem to zaplek tak dobře, takže stěrače stírají, takže všechno funguje. No a můžeme hezky valit. Teďka je ten déšť nějaký hustší, to se mi líbí na tom simulátoru, že se mění ten déšť. Já tady používám počasí, co je k trati 292 a s tím jsem hrozně spokojený. Ten déšť krásně se mění, jeho intenzita, je to fakt super. Uvidíme, co bude dělat. Ale pokud ještě trochu zhoustne, tak uvidíte, jaký může být déšť. Já nevím, jak moc jsme v dešti už jezdili v simulátoru, ale moc ne. Určitě nějak moc ne, takže to bude si myslím příjemná změna. A taky zase na naší virtuální mapě projedeme nějaký nový úsek. Tak, teď už tady máme 60 a taky už to klidně můžeme hodit na 70%. A valit s tím, že jsem ještě neřekl, že naší příští zastávkou je zastávka Trutnov Zelená Louka. Kam dorazíme za chvíli, trochu se to tady stočí, je rovinka a bude zastávka. Na dvou zastávkách stojíme, dvě projíždíme, takhle to tady ty spěšňáky opravdu mají. Jezdí o víkendech a jsou to dva páry denně, jeden takhle dopoledne, ve 10:45 ve Svobodě nad Úpou a 11:20 myslím zhruba zpátky do Hradce a odpoledne zase ve 3 z Hradce a jestli je to mezi 5. a 6, nevím přesně. Ale jsou to zkrátka dva páry, co jezdí takhle až do Svobody nad Úpou. Jinak normálně tady jezdí, myslím, GVčko, soukromník. No. Teďka už chrstá hezky, no. Jinak hydra tady u stěračů má jenom jednu rychlost, jo, takže je úplně jedno, co si tady nastavíte. To chválně ukážu, že jo, to už víc nejde, že i když to dám takhle, tak ty stěrače pojedou pořád stejně a vůbec nic se nezmění. No, takže ono je to fakt jedno. To je trošku škoda, ale asi to stačí, je to taková ideální rychlost, aniže by to bylo moc rychlý a ani moc pomalý. No, tady to už je ta dlouhá rovinka, jestli se nemýlím, o které jsem mluvil, a někde na ní bude ta zastávka, ale je tady tabule včas. Občas se tady mění i rychlosti, ale jsou tady včas předvěstníky, takže si myslím, že by to mělo být úplně v pohodě a že by s tím neměl být žádný problém. By mělo být snad všechno v pohodě, i když v tom hustém dešti samozřejmě některé věci jsou vidět trošku hůř. No, tady nám to stoupá trošku pískáček, dobře. Těch pískáčků je taky dost a je tady tabule před zastávkou Trutnov Zelená Louka. Docela zajímavý název, potom budeme projíždět ještě zastávku Trutnov Staré Město. To uvidíte za chvíli, tady to byl jeden přejezd a za druhým už je pak peron. A musíme nějak hezky zastavit, třeba se nám to i povede, ale fakt nevidím vůbec nic. Začíná být vidět čím dál hůř. Máme tady další pískáček. A taky už jsme poměrně blízko tomu peronu. A jelikož ty perony nejsou zrovna nejdelší, tak bychom asi mohli včas brzdit, ať se tam nějak hezky trefíme. Tak, teď nevím, proč se neozýval zvuk brždění. Mě to trošku zmátlo. Jo, tak teďka je ten déšť teda opravdu drsnej.
jako vychází to v pohodě, takhle když zastavíme, tak tam budeme, ale natěsno, no. Tak chytí se nám to samo, chytí. Vidíte, že fakt je ta délka toho peronu, tak na akorát, ale tak mohl jsem zajet dál. No a teď, když se podíváte na ten déšť, tak ta intenzita fakt šíleně zesílila, protože opravdu není vidět skoro vůbec nic. No, takhle chtěl bych vidět Fíru, který by takhle v klidu v dešti koukal z okna a čekal, než se zavřou dveře. I ten člověk se sotva objevil, tak už zmizel. Nechtělo se mu tady moc dlouho existovat v tom dešti. A tam ta paní vzadu, to je vlakoška nebo jak? To uvidíme, až se zavřou dveře, jestli nastoupí nebo ne. Ale něco mi říká, že ne, tak to asi není vlakoška v tom případě. Tak a můžeme vyrazit. A nestáhli jsme si poměrný tah, co? Ono to tak klouzalo, že to nechtělo jet, jo? To bylo vtipný teďka. Moment. Jo, ten poměrný tah se stejně chce stáhnout. Minus, minus na 50 desky. Tak a zkusíme to ještě jednou. Pojede to. Jako klidně se může stát, že to na tu automatiku nerozjedete, jo? To by byl úplně normální stav, že si to musíte hodit na ruku a pomalu lehce přidávat, to se samozřejmě může stát, ale myslím si, že v normálním dešti, pokud to není ještě v kombinaci s listím, by to neměl být zas takový problém a mělo by to nějakým způsobem jet. A teď nevím, jak je možný, že máme rozhozený ty stěrače. To by mě zajímalo, jak jsme k tomu dospěli, když předtím jeli tak v pohodě. A teďka jede každý jak chce. No, tady za chvilku bude 30, jak jste předtím mohli vidět. Tak si myslím, že to asi nemá smysl už moc víc rozjíždět. Tam nastavíme 30 a nastavíme si tam ale klidně trošku víc. A pokusíme se srovnat ty stěrače. A nebo takhle, můžeme chvilku to zkusit, jak by to vypadalo bez toho, jo? To bychom neviděli absolutně, absolutně vůbec nic. Takže to zkusíme. Teď. Ukaž. Nepovedlo se mi to trefit. Ale necháme to tak, jako není to nějak moc rozhozený. Ale když si s tím pohrajete, tak se to dá trefit víceméně přesně. Každopádně ta 30 tady není jen tak pro srandu králíkům. Ta je tady kvůli přejezdům. A na to nesmíme zapomínat. Na to, jaká je venku tma, tak mi přijde, že tady na stanovišti je docela dobře, že nemusíme mít ani rožlý přístroje, nic. Je to takový, jakože to celý docela v pohodě září, že je to v klidu. No a mohli bychom si říct další zastávku, protože naší příští stanicí, teda jako zastávkou, opravdu zastávkou, proč to nechce jet? No, trošku, on to totiž přebrzdí vždycky a proto to pak dělá bordel, no to nevadí, 60 RM. Chtěl jsem říct, že naší další zastávkou je zastávka Mladé Buky. Ale do té doby ještě samozřejmě dvě zastávky projedeme a ta první, která teď hned bude následovat, a už jsme tady o ní mluvili, je Trutnov Staré Město. Tak, musíme zabrat, nebude to klouzat. Ale jede to v pohodě docela. Tak, tady to za chvilku rozjedeme na těch 60. Ta traťová rychlost je tady dobrá, 60 je pěkná, ale je tady dost těch snížení, takže to musíte hlídat a snad to i přes ten liák uvidíme. Snad to nebude takový problém. Tady třeba teďka předvěst pro 40, která je kousek za tou zastávkou. Takže na to pak budeme jaký myslet. No, a tady jeden z mála chráněných přejezdů, co tady jsou, ale jo, ještě nějaký budou, ale moc jich není. Většinou jsou tady spíš nechráněný. No, teď se nám to zase hezky načítá, snažil jsem se to udělat jako vždy a celou tu mapu si načíst, ale asi se to ne vždy povede tak, jak by mělo. Tak, už to asi můžeme dát do výběhu, vzhledem k tomu, že to je tady někde před tím mostkem, ta 40. Malinko přibrzdíme. Tak, fakt jenom malinko, dobrý. A namáčkneme 40 v momentě, kdy tam máme 40. A hodíme do souhlasu a trochu stáhneme poměrný tah, tak to stačí. Teďka nám tady jdou hezky klapači, tak doufám, že to neslyšíte. A kdo ten zvyk nezná, tak možná nebude vědět, co to je. Ale asi, i když je to velikonoční video, ale asi úplně není smyslem toho videa se zabývat velikonočníma tradicema. Ale to nevadí, kdo by to neznal, tak tady u nás na vesnici vždycky přes Velikonoce nezvoní kostel, říká se, že zvony odletěly do Říma a místo toho chodí ráno v poledne večer klapači, kteří vlastně zastupují ten kostel, by se dalo říct. Ale je to tak jenom do neděle, myslím, a v pondělí už, jo, do neděle asi, a nevím dokdy, už jsem z toho taky trošku vypadl. No, tady jsme zase měli předvěst pro 40, ať se vrátím ke hře, protože za chvíli, jo, tady už vidíte vjezdový návěstidlo, za chvíli budeme projíždět stanici Kalná voda, teda stanici, no,
taky už to bohužel nemá ze stanicí nic společného, ale někdejší stanici Kalná voda. A do ní je právě 40. Všechny ty vjezdy a odjezdy už jsou tady okřížkovaný, ale jsou tady krásné mechaniky, to vidíte. Tady po levici teďka skupinový odjezd. No přes celou v uvozovkách stanici je tady samozřejmě 40, že v pohodě, ale nestojí se tady. A budeme stát až v Mladých Bukách, nebo Bucích, nevím, Bukách asi spíš. Tady teďka vlastně Skalné vody na Mladý Buky, tady pojedeme podél cesty. Cesty, kterou asi většina z vás zná, protože pokud jste někdy byli v Krkonoších, teď mi vypadlo, jak se to jmenuje, ano, chtěl jsem říct v Peci pod Sněžkou, tak jste tady tudyma pravděpodobně jeli, protože je to cesta z Trutnova do Pece a předpokládám, že to většina z vás zná. Tak, tady máme 60, můžeme to tam hned hodit, ono než se to rozjede, tak to zase bude chvilku trvat. Na tomu trošku přidát, minule to docela jelo, tak třeba to nebude klouzat a pojede to. Ať to na těch 60 hezky rozjedem. A jo, snad jo, jede to dobře. Tady zase vlevo vykřížkovaný vjezd. Dobře, ať to říkám správně, tak zneplatněné návěstidlo. No, teď to hezky zabralo, dobrý je to. Paráda, krásně to valí, ale musíme si hlídat rychlosti, no. Teď jsem nad tím přemýšlel, že tady je někde ta 50, ale už jsem na to stihl mezi tím zapomenout, ale to nevadí. Hodíme si ji tam. Ale přemýšlím, na jak dlouho tady je ta 50, to si upřímně fakt nejsem jistý. Jo, tady už zase je 60, dobrý. To je tady jediná nepředvěstěná rychlost, jinak je to všude ovíc, takže to musí být předvěstěný, takže je to v klidu. Tohle je tady jediná taková trošku zrada na celé trati, no a tady už další dlouhá rovinka, na které bude ta zastávka Mladé Buky. No a hezky 60 a déšť nějak nechce polevit teda. Když to porovnáte s tím, jak pršelo na začátku, tak teď je to liák jako prase a nějak to nechce ustat, uvidíme, jestli to zase bude lepší, nebo jestli to jenom ten začátek byl, že se ještě nerozpršelo a teď už bude pršet a pršet a pršet. Tak, předvěst pro 30, tu ale přehlédnout nesmíme a tabuli před zastávkou to samé. Na to si musíme dávat pozor. Přemýšlím, kde ta 30 je, no někde ještě kus před tou zastávkou. Ale já se snažím tak nějak jako zaostřovat před sebe. Jo, a už něco vidím, dobrý. Ale dlouho jsem vůbec neměl páru, co tam před náma je, a teďka už tak nějak vidím i rychlostník a už i zastávku i všechno ostatní potřebný. Namáčknem 30. Ještě zahoukám jednou. Tak, tady je kus 30, takže to nemá smysl rozjíždět, protože ta 60 je zase až tady. Ale za ní kousíček už je peron. Vždycky, když to ten stěrač setře, tak se musíte rychle podívat kousek před sebe, protože potom už neuvidíte vůbec nic. Teďka si to hodíme do výběhu a nachystáme 60 a stáhneme poměrný tah. Na 70 je málo. Na 50 a možná radši na 30, ať máme jistotu, že se nám to nesklouzne a v klidu se rozjedem. No a musíme nějak hezky zastavit v Mladých Bukách, což nebude takový problém, protože tady zrovna je ten peron poměrně dlouhý. Tam to není to jak minule, kde jste museli jít hodně napřesno, tady je to jedno. Tady je to docela v pohodě. Tak, chytí se nám to? Chytí, snad to udrží. Dívejte se, jak to tady stýká po tom skle. Moc pěkný. A zase to stýká jinak, když stojíme, než když jedem, že jo? Tak, jo, tady je poměrně rezerva. No, dobře, o moc delší to není, ale o trochu delší to určitě je. A ne, fuj, teďka už lije moc. Zůstaneme hezky schovaní v teple stanoviště. Sice, no ne, ani na to nebudu myslet. Počkáme, než se zavřou dveře a pak budeme moc vyrazit do naší cílové stanice Svoboda nad Úpou, a to je právě teď. A doufám, že na těch 30% to pojede, nesklouzne se nám to. Počkat ARR 100%, to jste se zbláznili. Tohle mě pěkně štve, když občas prostě to přeskočí, no a dobrý, no. Tak jsem se chtěl rozjíždět opatrně, ale ono naštěstí je to udělané tak, že ono se to nepustí, ten plný poměrný tah. Takže je to úplně v pohodě a dá se jet v klidu.
Každopádně tady teď 60, ještě chvilku, takže můžeme pořádně valit. Pořádně valit, šup. Musím nějak trefit to plusko. Aspoň na těch 70%. Ale neměli jsme nějaký problém, že by to klouzalo, takže si myslím, že je to v klidu. Tak tam přihodíme hezky na těch 90, ať to jede trošku. Stovku ne, to je zbytečný, to je zbytečně moc, vzhledem k tomu, na jakou rychlost se potřebujeme dostat. Stejně tu stovku bych tam dával až někdy při 40-50, v dešti ještě později. Takže to už nemá vůbec smysl na těch 90%. To zabírá docela v klidu, takže se to dá asi úplně v klidu rozjet. No a tady už pomalu, ale jistě přijíždíme do Svobody nad Úpou, kde uvidíte, že je poměrně velká stanice, ale jenom jeden peron, jeden jedinej, k kterému dojedem. A ještě, abyste neřekli, že je to video moc krátký, tak ještě objedeme soupravu, ať to máme trošku i s nějakým posunem. I když tam teda to vypadá na ručně stavěný výměny, to bude chuťovka v tom dešti, vůbec se mi do toho nechce, ale musíme to připravit na cestu zpátky, nedá se nic dělat. Vím, že to podávám, jako bych do toho deště opravdu měl lézt, a vzhledem k tomu, že dneska máme ještě teďka večer 20 stupňů, kdy to natáčím, tak je úplně nádherný den, takže to si trošku protiřečí, ale to nevadí. Rozumíte mi, jak jsem to myslel. No a tady teďka už někde bude za chvilku 50 a potom 40, ale to je ještě asi čas. Ale počítám s tím, že tady je to zase nepředvěstěně. Takže se budu snažit to hlídat a nějak tipnout, ale úplně nevím, kde to je. Jo, to už bude tady. Pískáček. Tak, necháme to v klidu dojet výběhem. To si myslím, že by mělo vyjít. Nebo je to ještě oblouk dál? Tak jo, tak tam ještě trošku dáme, no, tak. Když jinak nedáte, ona ta rychlost padala nějak rychleji, než jsem čekal. A ta 50 je tady teďka, takže se tam namáčknem pade. A necháme to dojet tak. Jo, tak jsem se o 100 metrů sekl a nečekal jsem, že ta rychlost bude padat tak rychle, takže asi tak. A tady už před náma je vidět 40, tak to taky zhodíme. A tady už to můžeme rovnou nechat jít výběhem. A jenom malinko přibrzdit, ať do těch výhybek jdem pomalej trošku. Tak, přehoupem se přes vexle. Tady ještě bychom měli odbočkou. No a jedeme hezky k peronu. Je tady krásný přestupní terminál, to uvidíte, že rovnou z druhé strany můžou lidi nasedat na autobusy a vyrazit do pece pod Sněžkou, i když zrovna v dnešním počasí jim to teda úplně nezávidím, no. Asi bylo i hezčí počasí na výlety do Krkonoš. Tak, tady se pokusíme zastavit až úplně na konci peronu, a to z toho důvodu, že potřebujeme, aby se nám tam ta mašina vešla ještě z druhé strany, že jo. A tomu asi rozumíte. Ale je tady taky trochu rezerva, takže není potřeba to lepit nějak moc, ale nalepíme to, ať je tam dost místa z druhé strany. Tak a povolíme. Vyhodíme automatiku a přibrzdíme se to ručně. No, otevřeme dveře, počkáme, než vysednou lidi, mezi tím si dáme světla na posun. Nebudem v tom počasí vylízat, dejme tomu, že nám to tam někdo rozvěsil. Rozvěsíme světla na posun, to je všechno, vypneme VZ-ku samozřejmě. Nebudem přece posunovat s VZ-kou, automatiku jsem vypl. To můžeme nechat tak, počkáme, než se zavřou ty dveře a než nám přijde vlakoš říct, že je to prázdný, což bude velice rychle. No a budeme moct zahájit posun, já nevím, proč si hraju s tím tlačítkem, když už jsem to vypnul. Co, zavřou se ty dveře někdy? Zavřou, paráda. Tak a můžeme posunovat. Pomalu, v klidu. Takový nezvyk, já bych to tlačítko prostě mačkal, ale ono to není potřeba. Co, můžeme zabrat, nesklouzne to? Nesklouzne, docela to drží. V pohodě. No, ale vzhledem k tomu, že jedem do Šturcu, to radši nebude moc přehánět, protože tady už by to nebyla úplně sranda, kdyby se nám to, nedej bože, chtělo sklouznout. Takže tady žádný machrování. A hezky zastavíme. Možná se mohli trošku dřív, ale to nevadí. Nic, přeházím výměny a přelezu na druhou stranu.
Tak, jsme na druhé straně a výměny máme přestavený. Já jsem to chtěl udělat takhle, jako samozřejmě asi bychom tady měli správně vylíst, ale vzhledem k tomu, že jsem potřeboval postavit i druhý z hlaví, tak to takhle bylo jednodušší. Tak, teď zase můžeme si zabrat. Krásně nám to tady stéká. Zase jsem zmáčkl to tlačítko, to je hrozný. Zvyk prostě. No tak ono, jako přece jenom dneska už dost posunujete s Mirelem. Tam máte smůlu, tam musíte mačkat pořád. Takže je to takový neúplně obvyklý, no. A zrovna u té hydry jsem na to fakt zvyklý. Tak, hodíme to do výběhu, v klidu toto už 40 projedem. Zastavíme na druhým zhlaví a najedeme na soupravu a máme půl hodiny pauzu, což je samozřejmě nejlepší část každé směny, i když v tomhle počasí to asi není žádná výhra. Jestli vás už moc štve, že pořád zmiňuju to počasí, tak já už toho nechám, nebojte se, už moc narážek na počasí ani nestihnu, ale tak zase jako nedivte se, chtěl jsem to prostě dneska pojmout jako takový ne zrovna dvakrát příjemný ráno v Podkrkonoší, no. Tak, tady se pokusím zastavit ještě před tím přejezdem, ale tak, ať jo, on je stejně asi trvale zavřenej, no. Ako, no, je to jedno. Tak jo, tak teď už to uděláme společně. Nebudem to hrotit, přelezem na druhou stranu a přehodíme si výměnu. Tak, rychle nalezem zase zpátky. Světla. Tady vím, proč ten střední stěrač zůstane a ten pravej ne. Ten střední můžeme vypnout, ten už nepotřebujeme, necháme si i ten střední a necháme si i ten levej, při tom najíždění se nám to může hodit všechno. Tak a zaberem a najedeme na soupravu. Tady ty dva jedou dobře teď. Nejedou proti sobě, ale jedou spolu. A ten poslední jede nějak, no to je jedno. Tak, můžeme to rozjet. S hydrou se najíždí docela dobře, brzdí to pěkně, takže to není zase takový problém. Ale není tady žádný úplně moc dobrý pohled na to najíždění, protože chybí mi tady nějaký, kde by to bylo pěkně z vrchu vidět, protože když se podíváte takhle, tak nevidíte nic přes ten sloupek. Takhle jste jako vlevo, což je trošku nesmysl, takhle je to úplně zbytečný a jste zpátky. Znamená, jediný pohled najížděcí je tenhle. A jak to tak vidím, tak jedeme jako prase, jak už bych to možná mohl přibrzdit. Jenomže zase je to strašně nereálný, že jo? Stát tady vlevo a brzdit BPčkem, který jaksi není tady, ale vpravo, takže je to takový trošku divný, no. Ale je to prostě nejlepší pohled, když to si k tomu hlídáte BPčko i ten rychloměr, tak se dá hezky s tím najet. Tak. A povolit, ukáž. Ještě to stlačíme. Pojď, pořádně. Šup, zabrzdit pořádně a stáhnout. Tak, to můžem zkusit, ne, nebudem nic zkoušet. Svěsíme, hop, a máme to. No a tady, jo, to je blbej pohled. Asi radši tady, ve svobodě nad Úpou se s váma pro dnešek rozloučím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec nahoru. Pokud se chcete něco zeptat, tak se ptejte v komentářích. Odkaz na mapu máte v popisku videa. No a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže pro dnešek. Ciao, ciao.